Soudružky a soudruzi, jsme zde, abychom jasně demonstrovali svůj zásadní a jednoznačný souhlas se současnou situací v naší zemi. Hlásíme se k odkazu Komunistické strany Československa, stojící v čele tohoto protikapitalistického lidového hnutí a statečných revolucionářů, kteří jej vedli. V prvé řadě Klementa Gottwalda, předsedy vlády a prezidenta republiky. Ať žije socialismus! Ať žije socialismus! Ať žije socialismus! Ať žije socialismus! Šťastný, veselý. 40 let nestačilo teď, aby se to navrátilo. Budoucnost vašich dětí v prdeli.